Mňam, mňam. Aňa, ukaž, kde máš prdel? Tam máš prdel, no, kde máš prdel? A jak dělá kačina? Jak dělá kačina? Jak dělá kačina? Tak, tak, tak. A kolik máš roku? Jeden? Jedno? Ještě ukaž, kolik máš roku? A řekni. Jeden, tak. No. A prdel kde máš? Tam máš prdel špinavou, škaredu, smrdlavou. No, co tam je? A Aňa jak smrdí? Jak smrdí Aňa? Dneska nesmrdí? Tak ne, no. Sedni, sedni Aňa. Opa, sedni. Tak, sedni. Tak. A už je pořádek. Na, tady máš knížku. A sedni. Aňa, sedni si ty trdlo. Tak. Tak, sedni. Sedni. Spadneš ty trdlo, já to vím. Všichni to víme. Co děláš? Nedělej, ty špuleno. Vodu nebudeš mít. No, to teď už nedá novou. Žít. Aňa? Kde máš zajíčka? Kde je zajíček? Ukaž. Kde je zajíček? Ukaž, kde má uši. Máš v knížce zajíčka? Tak. No ty špuleno, furt musíš vymýšlet. Zajíček, kde máš zajíček? Počkej, noha ti zavazá tady, jak tě vidím. Tak, šop. A teď ukaž zajíčka, kde máš zajíčka? Tam má uši, no. A kačena jak dělá? Jak dělá kačena? How does duck makes? Duck, duck, duck. No to je mama říká, no. Tata říká, jak dělá zajíček, kačenka. Jak dělá kačena? Duck, duck, duck. A kolik máš roku? Ono? Jedno? Dobré, no. No, mama říká one. One, no. A tata říká jeden. Jedna. A prdel kde máš? Tam máš prdel, špinavou, škaredou, smradlavou. A jak smrdí Aňa? No, tak nesmrdí, no dneska. Aňa? Jak dělá auto? No, smrdíte. A kráva jak dělá dneska? Bů dělá kráva. A smrdí kráva? Smrdí, že? No, a medvěd? No, to je knížka, no, to je buk, tak to ukazuje se, no. A medvěd jak dělá? Brum, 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 brum. Mama? Apa? OK. Aňa, co děláš? Spadneš? Čert jak dělá u babičky? Jak dělá u babičky čert? Jak dělá čert? Tak nedělá čert. Čert dělá. Cipoviným budeš vymyslet, až si lokneš té vody. Tak, juhu. OK, jdu tě umyt.